Takže pokračujeme dalším dílem 33 použití YubiKey. Ten další se jmenuje YubiKey jako bezpečné uložiště certifikátů. Jestli to bude bezpečné, nebo jestli to není bezpečné uložiště, to si pojďme na konci pořadu. Tak uvidíme. Jak už tady bylo řečeno několikrát, tak v YubiKey je toho plno. Přes CCID se dá dostat vlastně k jednotnému standardu pro čtečky smart karet. Smart karty můžou být, jak ukazování, buď na nějaký fotce, buď samozřejmě tak, že se tam ta karta strká, anebo teda ten případ těch tokenů, je to vlastně všechno v jednom, ale funguje to stejně. Je to normální Java karta, to znamená, že se tam teoreticky by dali nahrávat různý aplety, které ty jednotlivé aplikace implementují. Od toho YubiKey tam ty aplikace jsou nahrané natvrdo s tím, že není možnost zvyšovat firmware. Oni tvrdějí, YubiKey, že vlastně to bude vždycky kompatibilní, takže není důvod to zahazovat ve většině případů a pořizovat si novou čtečku z důvodu kompatibility. Teoreticky ty aplikace, které se na jiné karty a tokeny nahrávají, nebo Java karty se nahrávat dají, jako je Inkarta, Lítačka a podobně, tak by se mohly taky dát nahrát, ale předpokládám, neskoušel jsem, že je tam na to zámek, takže to prostě nebude. Jedna z těch aplikací je teda PIV, jak už bylo řečeno, což je nějaká implementace do toho YubiKey, kde je sledován nějaký americký standard od toho MISTu. Taky už to tady bylo řečeno. Normálně v podstatě je to implementace nějaký průkazky pro federální vládní zaměstnance a smluvní jejich partnery. YubiKey je to takové jako trošku Adidas se čtyřma čárkama, protože to, co je v té specifikace toho PIVu v tom FIPS 2001-2, tak není zcela přesně dodržováno v řadě bodů. Takže uvidíme některé z nich. Tak, jak je to s certifikátama? To rozšíření pro ty certifikáty tak se poprvé objevilo na tom Neu, co má Ondra tady. Dneska tady máme asi všichni čtyřku a pětku, dokonce existuje FIPS verze, o tom za chvíli. Funkčně se zrovna tahle aplikace v podstatě vůbec neliší, rozdíl je v aplikacích jiných, jako je třeba ta FIDO 2. Ten PIV má mít jakési sloty pro uložení těch certifikátů, které se mají funkčně lišit. To je právě to, co to YubiKey nedodrželo úplně, ne aspoň ve všem. Ty sloty jsou označeny 9A, 9C, 9D a 9E a do každého z nich je možné uložit žádost o certifikát, privátní klíč a vlastní certifikát. Ty sloty by se měly lišit způsobem použití, což tady v podstatě je setřeno. Sloty 9A a 9D, čili ten pro autentizaci a ten třetí pro účely šifrování, tak se v podstatě na té kartě od sebe vůbec neliší. 9C a 9E se od těchto dvou liší způsobem vyžadování PINu. Takže když si nahrajete certifikát s privátním klíčem do 9A, bude PIN vyžadován po zastrčení a prvním použití toho klíče a na další suboperace, než to zase vytáhnete, tak ten PIN už požadován nebude, což je celkem běžná věc i u jiných tokenů. U 9Cčka, protože tam se jedná pro podle použití o slot, který je určen k podpisu dat, tak tam, a to je dodrženo, to po vás bude požadovat PIN při každém použití klíče, takže když budu dvakrát po sobě, bych po pár vteřinách něco chtěl podepsat, bude to po mně PIN. Naopak 9E je slot, do kterého si certifikát, na kterém vám záleží, nedávejte, protože ten po nikom PIN nikdy nechce.
Je to speciální slot, který je určen na vstupy do budov, čili to je tak maximálně napípnutí si dole na vrátnici. Co není dodrženo je, že některé ty sloty, už si nepamatuju, které nemají být podle toho pivu dostupné vlastně skrz NCF, NFC. A vlastně tadyhle NFC, přes NFC jsou ty sloty nabízeny standardně úplně všechny. Ale dá se to zakázat, můžu v nastavení přes UBK manažera můžu vypnout, že některé z těch služeb vůbec nejsou dostupné prostřednictvím NFC, ale dá se vypnout celá PIF, nedá se vypnout třeba jenom jeden slot. Novinka u 4.5, to je jediný rozdíl, a u té FIPS verze, takže jsou tam nové sloty. Dalších krásných 20 identických slotů na klíče jsou podobné tomu 9A a 9D, to znamená PIN je požadován pouze při prvním použití po zastrčení. Jsou označeny 82 až 95 a slouží pro odložení starých expirovaných klíčů, protože pochopitelně mohou mít například maily, které byly mi doručeny zašifrované starým již expirovaným certifikátem a já potřebuji, když se tím chci vrátit, klíč starý, který mi dešifruji. Takže to si myslím, že je velice krásná funkce té 4.5 a FIPSu, která má ale jeden drobný kosmetický detail, ty sloty nejsou použitelné. Ale tím si to nebudeme nějak jako kazit ten dojem z toho. Problém je v tom, že přes tu knihovnu OpenSSL vlastně vůbec nejsou vidět. Jsou vidět stále jenom ty čtyři. Potřebuju na to speciální PIF tool, který už v některých distribucích, například v Debianu, není. Jak jsem tak koukal v Ubuntu, myslím ještě, že se najít dá v repozitory. A tím pádem je to problém v případě, že budu na těchto slotech se pokoušet, nebo obecně na celém tom pivu, když se budu snažit obnovovat PKCS 11, tak budu mít problémy s tím jejich slových implementací té PKCS 11, že mi to nebude fungovat, nebudu vidět prostě ani ty sloty čtyři původní, takže tam téhle implementace, jak možná píšu někde dál, ale si teď uvědomuju, tak tam by ty sloty teoreticky vidět mohly, ale nikoli přes PKCS 11. Co s tím funguje s tou jejich implementací a na co by se ty sloty daly použít, je na SSH klíče. O tom později to fungovalo celkem bez problému. GUI aplikace, která je taková zvláštní a taky není moc jako v distribucích, tak jejich přímo dokonce, tak tam také tyhle ty sloty navíc nejsou vidět. Další věc je, že ten mechanismus odkládání klíčů ani není implementován, to znamená, není možné ten klíč nějakého toho slotu z těch čtyřech, který fungují, přesunout do těch 20, který teda nejsou moc ani vidět, protože údajně v té specifikaci PIF není, jak by se to přesně mělo dělat, takže to UBK ani neimplementoval. Takže otázka, jako, proč to tam vůbec přidávali, ale je to for future use. Dalších verzích třeba to bude nějakým způsobem zapojený. Jak je to se zabezpečením celé té aplikace? Tak především je tam nějaký management key, který chrání vlastně celou tu aplikaci před zápisem. Na začátku je nějaký defaultní 24-bajtový klíč. Ve všech těch aplikacích je vlastně jakoby vevnitř toho klienta, takže není potřeba si ho pamatovat. Je to nějaký 01, 02, 03 a tak dále. Je to prostě posloupnost číslic proložený vždycky 0 až do 24. Tenhle ten klíč nelze ponechat prázdný, ale může být právě tenhle ten defaultní a tím v podstatě to funguje, jako kdyby nastaven nebyl.
Celá ta věc se dá nastavit tak, aby tenhle klíč se člověk pamatovat nemusel a místo toho použil PIN, což je další ochranný teda prvek, který chrání přístup k privátním klíčům. Pokud neznáte management key, tak nic nevygenerujete na tom úložišti, nemůžete do toho naimportovat certifikát a klíč a nemůžete tam ani nic vymazat. Veřejná část je vždycky volně přístupná, aniž by člověk znal jakýkoliv management key. Na to se podívá, co tam máte za certifikáty, s jakým subjectem, se podívá kdokoliv, kdo vám to ukradne nebo najde, když je ten výbuchní ztracený. Privátní klíč číst a tudíž exportovat nejde nikdy. Zatímco u některých jiných tokenů, například e-token od SafeNetu, tak umožňuje označit při importu, jestli ten klíč, nebo i při vygenerování mám ten dojem, jestli ten klíč má být exportovatelný nebo nikoliv, tak tady to prostě nejde. Tady prostě jakmile tam jednou ten privátní klíč zapíšete jakýmkoliv způsobem, tak už z toho nedostanete. PIN chrání přístup tedy k těm privátním klíčům, nemůžete si nastavit, což zase jiné tokeny umožňují, aby každý ten certifikát byl chráněn jiným PINem, to nejde. Navíc je tam omezení, které pro někoho je celkem limitující, že ten PIN musí mít 6 až 8 znaků, což pro někoho, jak jsem tak kolem toho četl nějaké diskuze, se zdá samozřejmě málo. Pakliže si PIN třikrát zadám špatně, což se dá změnit ten počet, ale implicitně jsou to tři pokusy, tak ten PIN se potom zablokuje a musím použít PUK, který má úplně stejné vlastnosti jako ten PIN. Jakmile se zablokuje PUK, tak je... Kam mi to uteklo? Mám ale tady jedno. Každopádně ten PUK, pokud se zablokuje, tak se z toho nestane cihla. Je možné bez znalosti jakéhokoliv z těch zabezpečovacích prvků zinicializovat celou tu PIV aplikaci, čím se všechno smaže a můžu ten token používat dál. Samozřejmě musím si to, co jsem tam měl, to jsem přišel, pokud to nemám nikde jinde. Jak se ta věc vůbec používá. Pakliže má někdo Windows, má od Yubica přímo jakýsi mini ovladač a následně tedy používá software od Yubica. U Linuxu nic takového v podstatě není. Používá se PCSC Lite především, což je univerzální démon, který kouká, zda někdo nestrče do počítače token a zpřístupní ho dalším knihovnám. Tím je softwarové API, neboli PCSC 11. Knihovna tam může být buď ta OpenSC, která normálně bývá v Linuxu a má svoje balíčky v distribucích. YubiKey ale nemá PCSC 15 strukturu, což je struktura známá zase z jiných tokenů, například z toho e-tokenu od SafeNetu. Nicméně OpenSC v sobě má emulaci, takže vlastně překládá ty vaše PCSC 15 požadavky na ten PIV. Ale některé věci prostě nejdou, nejsou doimplementované v té implementaci už jenom proto, že ty PIV tokeny a karty mají zrovna ten management, mají implementovaný každá jinak, takže by to ani dost dobře nešlo. Takže nelze generovat certifikáty například, nelze je mazat a nelze ani žádným způsobem ten YubiKey spravovat prostřednictvím tedy toho PCSC 11 API od OpenSC. Dají se dělat pouze kryptografické operace. Nejde udělat, ono už to dneska ve Firefoxu nejde taky samozřejmě, ale dokud tam ještě byl keygen, tak například takovým Firefoxem nevygeneruju, na rozdíl od jiných tokenů, nevygeneruju certifikát rovnou na ten YubiKey. Musím si to vygenerovat nejprve do souboru, který tam importuju. Pak, když se o to pokusím, tak mě vyskočí známá hláška nepodporovaný prohlížeč, i když ten prohlížeč ještě podporovaný byl.
Sloty 82 až 95, těch 20 nových, jak jsem říkal, tak není vidět. V knihovně IKCS, která součástí v balíčku, který pokud ho v distribuci tady nemáte, se dá stáhnout a nainstalovat z Yubico stránek, tak je jejich implementace. Součástí toho balíku je teda jednak nástroj Yubico PIV Tool a jednak tahle ta knihovna lib IKCS 11.so, která umožňuje zase emulaci toho PKCS 11, nebo obráceně emulaci PIV prostřednictvím PKCS 11. A tam některé věci teoreticky jsou implementovány, například změna pinu by přesto teoreticky měla být možná a měly by být vidět sloty 82 až 95. Jak jsem ale říkal, fungovaly mě tam pouze se zháčkem, jakmile jsem tuhle knihovnu se snažil naimportovat do Chromu anebo do Firefoxu, tak to dělalo dost divoké věci a přišlo mi to velmi nepoužitelné. Takže bohužel OpenSC a 20 úložiště bohužel házíme přes palubu. Management. Když tady nemůžu ty věci dělat přes tu PKCS 11, musím k tomu ještě mít balík, který se jmenuje YubiKey Manager, ten naopak ve všech distribucích většinou bývá i v Debianu, takže stačí dát apt install YubiKey Manager. Pokud jsem předtím nepoužíval PKCS Lite, ten démon, který tady kontroluje, jestli jsem nezasunul token a nepředává tu komunikaci USBčkovou dál do knihoven, tak v takovém případě se nainstaluje automaticky, protože tam závislost a ten démon se spustí. Takže opravdu stačí tenhle jediný příkaz na to, abychom mohli tedy jako úložiště certifikátů používat ten YubiKey, nebo ten YubiKey manager, aby jsme prostě mohli používat s tím YubiKeyem. Spouští se příkazem YKeyman a v podstatě v nápovědě je naprosto všechno jasně vidět, jakým způsobem se s tím pracuje, jak se ty certifikáty generují. Můžeme případně ukázat potom. Existuje i GUI verze pro ty, co rádi klikají, ovšem je závislá na QT knihovně, což se řadě z vás nemusí líbit, navíc nebývá v distribucích, takže vyžaduje, aby si to člověk stáhnul opět od YubiKa a nainstaloval tedy YKeyman-QWT aplikaci mimo tedy balíky systému. Další, co ještě si můžete stáhnout a co si bývalo v Debianu, už tam není, ale v Ubuntu ještě to teda zůstalo, je ten již zmiňovaný YubiKo PIV Tool, který také umožňuje v řádce dělat řadu věcí rovnou přes ten PIV, čili ne přes tu emulaci. Jak potom na aplikace? Takže první věc, co musíte udělat, je na instalaci knihovnu OpenSC, kde je tedy to API PKCS 11. Jakmile si nainstalujete knihovnu OpenSC, tak máte tu knihovnu k dispozici pro použití ve všech aplikacích. Firefox, Thunderbird anebo Chrome Chromium. Tady máte nějaké postupy, jak na to, to znamená ve Firefoxu normálně v preferences, tam, kde jste zvyklí, že hledáte certifikáty a díváte se na seznam certifikátů, tak je tam mimo jiné o jedno níž tlačítko Security Devices, kam dáte load, natáhnete tu knihovnu, která u Debianu je v této cestě, na jiných distribucích může být jinde, a mám ten dojem, že na Fedoře zrovna je také v této cestě. A jakmile tam tuhletu knihovnu načtete, samozřejmě jednorázově zapíše se do konfigurace, tak od té doby tam potom máte, tak se vám v certifikátech objeví v úložišti i ty certifikáty, které máte na tom YubiKey. Kdykoliv samozřejmě se do toho úložiště bude potřebovat ten Firefox podívat, tak si řekne o ten PIN, vyskočí normálně okénko, kde PIN zadáte a můžete tedy ten klíč používat.
Takže pak, že třeba se chcete autorizovat na nějakém webu, tak většinou, ne, většinou tady vám rovnou vyskočí při návštěvě toho webu tohleto okénko, typicky třeba na řešiteli, a rovnou to bude chtít zadat ten PIN, čímž se tady k té autentizaci ten klíč použije. U Thunderbirdu je to úplně to samé, je to od stejné firmy, akorát tam je ten rozdíl, že zatímco Firefox v novějších verzích to přesunul a přeuspořádal to menu trošičku jinak, tak v tom Thunderbirdu to připomíná staré verze Firefoxu. To znamená, v preferences je záložka Advanced takovým tím zubatým kolečkem a pod tím je tlačítko Certificates. Proč to znamená? Nevím. Líp důka, možná. Právě to svítí. Tady mi to svítí a mělo by to být. Počkej, PC, tady z nějakého důvodu jenom si na to tam má PC a on to spraví. Dobrá. Nebo taky ne. A to se vždycky stává, když odejde rodička. A on tady způsobí nějaký ty timeouty asi evidentně. Takže u toho Thunderbirdu je to teda v podstatě stejné. Když vlezu tam do stejného security devices, tak ten dialog už vypadá téměř stejně. Opět tam zadám tu knihovnu co je změna u toho Firefoxu. Následně potom ten certifikát můžu stejně, jako když jsem ho měl v softwarovém úložišti, používat k šifrování, dešifrování a podepisování mailů. Pochopitelně zase bude si to říkat OPIN. V případě, že budu kládat do toho úložiště 9C, tak by se to mělo ten PIN ptát vždy. V případě, že to budu ukládat nebo ten certifikát používat z dalších těch úložišť, tak se to bude ptát jenom na první použití, kromě toho 9A, kde by se to ptát nemělo, ale ten dojem, že ten Firefox tím, že tam leze do všech těch slotů, nebo ptát ta PKCS 11, leze do všech těch slotů, tak ono to ten nakonec chce v podstatě vždycky, i když ten certifikát tím jenom chráněný není. Další zajímavost je teda Chromium. Já teda osobně jsem certifikáty v Chrome hardwareové nikdy nepoužíval, protože je to taková zvláštní a vím třeba, že šerník mám ten dojem, že taky kvůli tomu vždycky provozoval Firefox, když jsme to potřebovali kvůli třeba přístupu úředníka do certifikační autority. Nicméně jde to, je potřeba si nainstalovat balíček Mozilla NSS, který se má lib.ssc3tools, a když spustím ten příkaz, který tady vidíte, přihodím vlastně tomu Chromu knihovnu a zase tuhletu PKCS 11 a opět můžu teda používat ten YubiKey. Nevím, co dělám špatně, já mám ten pocit, že to prostě tak je. Vždycky, když zastrčíte YubiKey, tak abyste tam ty certifikáty viděli, mohli je používat, tak ten Chrome musíte restartovat, což je velmi nepříjemné. Tak, SSHčko, taková poslední aplikace. Pokud chci tedy používat YubiKey nebo certifikát v YubiKey pro ověřování k SSH serveru, tak to lze, přičemž říkám certifikát, ale ve skutečnosti se z toho použije pouze klíč. Ten vyexportuji příkazem, který tady je uveden, čili PKCS 15 tool minus SSH key, vyrve z toho jenom ten klíč rovnou ve formátu, tedy ve formátu těch autorizovaných klíčů SSHčkových. A následně, když si to tímto způsobem tedy umístím na server, tak je možné se příkazem, který je pod tím, k tomu serveru přihlásit. Samozřejmě funguje i nějaký SSH ADD a takovéhle věci na to, takže tak.
Jak jsem říkal, tak ty sloty jsou tam minimálně 4, pak že byste použili, což zrovna byla jediná věc, co mi fungovala, ten IKCS 11, ten od toho Yubika, tak dokonce i ty další sloty mi fungovaly, tak jako ptáte se, jak zda je možný si nějakým způsobem vybrat, který klíč jakoby řeknu, že se má použít, ale to to samé, jako když mám klíče hozené v adresáři.ssh, prostě to projede všechny a jeden se chytí a ty, co se nechytí, tak se prostě nechytí. Tím se dá pěkně narazit na server, co mají Ferotuben, už se mi stalo, že jsem měl víc než jeden klíč a než se našel ten správný, tak mě to zafervolovalo. Takže mám-li tam 24 klíčů, tak samozřejmě se to může stát velice snadno, a pokud používám ten YubiKey knihovnu. Tak a teďka si převleču čepice a podíváme se na to z pohledu cirťáka, co je tam za bezpečnostní problémy. Tak zaprvé je možné provést brute force útok na management key v případě, že ten management key nebudu používat jakoby rovnou, ale budu používat PIN. Protože ten PIN, se, respektive ten management key, tam v podstatě je i tak, i když používám PIN, akorát je generován z toho PINu nějakou funkcí, kterou tady neuvádím, ale dá se najít bez problému na internetu. A protože ten management key není chráněn počtem pokusů, tak brute force management key a následně z toho se dá za nějakou dobu spočítat teoreticky PIN, zvláště pokud je kratší. Takže to je první problém. Další problém je předání jiné osobě, to je takové vtipné, pakliže někoho napadne, že z toho smaže ty certifikáty normálně funkcí delete, a následně nastaví na něco PIN nebo na default a někomu to dá a řekne, ale ty seš chudej, ty nemáš žádnej ten YubiKey, já mám 3, tak si dám jeden ode mě, tak mu tím předám svoje veřejné klíče. On ty veřejný, ty privátní, pardon, ty privátní klíče tam se totiž nesmažou a zůstanou tam. Někomu to může přijít jako bug, ale on je to v podstatě implementační vlastnost celé té věci, protože v podstatě je to tak prostě implementované. Takže ten obdarovaný pakliže ví, jaký certifikáty, nebo může si to vyzkoušet, který tomu patří, tak si je k tomu jednotlivě potom může dohrát a může potom ten certifikát používat a vydávat se za původního majitele. Co je zajímavé, sice Ondra říkal, jako, že by to mělo být, že je to token, že by to mělo být ochráněný proti nějakému fyzickému narušení a tak dále. Nicméně to, co tady má Ondra na hromádce, tak nemá vůbec žádný bezpečnostní certifikát. Takže asi předpokládám, že vzhledem k tomu, že se jedná o jednočipovou záležitost, není tam nějaký zvláštní SMDčko, kam se ukládají data, tak asi jako běžný člověk z toho nic nevyláme. Nicméně možná, že to je i zabezpečený, nevím, každopádně certifikát to nemá. Existuje ale FIPS verze, kterou tady Ondra na hromádce nemá a která je o $1 dražší jenom. A ta má certifikát od MISTu a má celkově level 2 a fyzicky dokonce level 3. To znamená, pokud se v tom někdo začne rejpat šroubovákem, tak než začne těma sykovkama vyrvávat ty privátní klíče, tak by se to teoreticky mělo vymazat. Tak, o tom tady hovořil tak nějak mezi tím bodík, umožňuje ten YubiKey jakousi atestaci. Na to je tam ještě jeden slot, o kterém jsem doteďka nemluvil, který je zajímavý tím, že se nevymaže, pakliže zinicializuju tu PIF část. A od výroby je tam nějaký certifikát vydaný autoritou od YubiKey. A tenhle ten certifikát slouží k tomu, že já můžu příkazama tady těma zelenýma požádat ten YubiKey, aby mě řekl, zda ten certifikát, ten privátní klíč od něj, byl vygenerován přímo v tom YubiKey, to znamená, nemůže ten privátní klíč ležet nikde jinde. A nebo zda tam byl importován zvenku a tudíž existuje ještě někde jinde i jeho kopie.
V případě, že tady to bylo vygenerováno v tom YubiKey, tak je následně tím YubiKeyem vydán certifikát, který je podepsán tím certifikátem z toho slotu F9. Ten certifikát, pokud se mi nelíbí od toho YubiKa, tak si tam můžu nahrát vlastní, čili se tím pádem dá atestovat například, že se jedná o klíčenku vydanou zaměstnavatelem nebo nějakým prostě distributorem konkrétní sady klíčenek. Takže to je jedna taková zajímavá vlastnost, která se dá dělat pomocí toho YubiKey manažeru. Nebo YubiKey Pivtoolu, obě dvě ty utilitarní. A to je v podstatě všechno. Takže co teď? Používáš to třeba s nějakým poštovním klientem? Přiznám se, že zatím ne. Já používám Alpine, kde samozřejmě teoreticky by to taky šlo udělat, i když by to bylo hodně bolestivý, teda, protože tam by se muselo přes OpenSSL. Pochopitelně i OpenSSL, to jsem tam nezmínil, umožňuje říct, že má pracovat s hardwareovým zařízením, říct mu teda, že má používat UPC 11 knihovnu a dá se to nacpat do konfigurace od Pineu, takže i to by teoreticky šlo. Ale zatím to k těmhle účelům nepoužívám, ale možná, že budu uvidět. Já jsem doteďka používal ten SafeNetí token na všechny věci, čili tam je teda nevýhoda, že tam proprietární ovladač, který čas od času přestane fungovat, musí se přeinstalovat. Tohle díky OpenSSL knihovně, která mi roste zároveň prostě s tím systémem, samozřejmě je lepší. Takže uvidím, ale prostě normálně běžně to v tuhle tu chvíli nepoužívám. Jinak jedna taková zajímavost ještě je, nenašel jsem na to teda příkaz, ale tím něčím nedokumentovaným to jde, jak je tam to pseudotlačítko na tom YubiKey, tak se dá přeprogramovat na to, aby místo OTP to dělalo vyndání, zandání ze slotu. Což se možná jako by mohlo být použitelný třeba v nějakých aplikacích toho nano, té nano verze, nevím. Mm-hmm. Další věc, kterou jsem neřekl, toho FIPSu, FIPS verze neexistuje s NFC, protože se to samozřejmě s tím certifikátem neúplně slučuje. Mm-hmm.